Sport v regionech vám dneska ukáže dřevěného člověka, alespoň tak se jmenuje triatlonový závod na Jesenické přehradě. Kdo absolvuje Czech Adventure Race, zasloužil by si titul Člověk železný, protože jde o těžký několikadenní non-stop test lidských možností. V různorodosti sportu nemá konkurenci tradiční 16 boj u Máchova jezera. Pestrá regionální půlhodinka reportáží začíná. Ve středočeských Sedlčanech se uskutečnil v polovině srpna už 19. ročník nejstaršího českého závodu v kvadriatlonu Czech Diamond Man. Jehož součástí bylo už po 15. v řadě mistrovství světa v krátkém kvadriatlonu. Na 120 mužů a žen tu bojovalo zároveň o světové zlato, body do evropského poháru a tituly mistrů České republiky. K největším favoritům patřili i tentokrát čeští závodníci a závodnice. Mnohonásobný světový šampion Miroslav Podborský a držitelka předloňského zlata Hana Švarcová. Počasí je samozřejmě dobrý, ale to, že tady nejsou favoriti, je škoda, protože já zase jako kdybych náhodou jako dopadl dobře, tak samozřejmě se to může zase přičítat tomu, že tady nikdo není, no, ale mě už by to nějak ani nevadilo, jako kdyby tady někdo byl. Já už si jdu zazávodit, když dopadnu do třetího, tak budu spokojený i tak. 1,5 kilometru plavání na Sedlčanské přehradě zvládl nejlépe dvojnásobný mistr světa Maďar Péter Hóbor, který se loni po dlouhé odmlce vrátil ke kvadriatlonu a získal tu stříbrnou medaili. V závěsu za ním se drželi Němec Teichert a Češi Ondřej Horák, Miroslav Podborský, Václav Sobotka a Brit Matt Stephenson. Z vody už vybíhal jako první Hóbor s 30vteřinovým náskokem před Teichertem. Podborský s minutovou ztrátou držel 4. pozici. Skvěle zaplavala Hana Švarcová, vybíhala 7. a za ní současný vedoucí závodník světového poháru Leoš Roušavý. Na kajaku vyjížděl jako první Hóbor, následován Podborským. Švarcová, bývalá reprezentantka v kanoistice, pospíchala do vody. Kajak je její silnou zbraní a nechtěla nic promeškat. Nasedají i její největší soupeřky, Němka Katrin Burovová a Britka Ellen Dikeová, která tu pod dívčím jménem Parkinsonová získala mistrovský titul v letech 2006 až 2008. 7kilometrovou trať zajeli domácí borci výborně. Pod 40 minut, znamenajících hranici nejvyšší kvality, zajeli jen 4 závodníci startovního pole. Češi Podborský, Charvát, Háša a Maďar Hóbor. Podborský se dostal do vedení s minutovým náskokem na Hóbora. Převzal od manželky občerstvení a další síly do závodu a vyrazil na 40kilometrovou trať na kole. Ke kolu spěchali další závodníci a tříbila se silná 5 kandidátů na medaile. Kandidáti na zlato byli jasní, Podborský s Hóborem, a za nimi bojovali o šanci Tomáš Charvát, Němec Teichert a stále se zlepšující Brit Steve Clark. V ženách byla jasně na čele Hana Švarcová, která na kajaku soupeřkám nadělila od 7 do 18 minut. Druhá česká reprezentantka Alena Charvátová pospíchala na kolo svědomím, že soupeřky mají silnou druhou polovinu závodu. Na trať vyrážejí její největší soupeřky Němky Burovová a Milkeová. Podborský jako jediný zajel 40 km pod 1 hodinu a ostatní závodníci za ním zaostávali. Do depa dojel s luxusním náskokem 5,5 minuty a všichni s napětím očekávali, jak zvládne závěrečnou 10kilometrovou trať. Hóbor, který je výborný běžec, se přihnal na Sedlčanské náměstí a viditelně nabuzený se vydal do stíhání soupeře. První žena Hana Švarcová sice na kole nepatrně ztratila, ale bez známek únavy se vydala na trať. Mezitím probíhal do druhého okruhu Miroslav Podborský. Ztratil už polovinu ze svého náskoku a byl viditelně pomalejší než jeho pronásledovatel. Ten zřejmě vycítil svoji šanci a neustále zrychloval. V nejrychlejším mezičasu probíhal náměstím Brit Clark, který předběhl své soupeře a odsunul druhého nejlepšího Čecha Charváta na 4. místo. Závod vrcholil, když se objevil na náměstí Podborský a na dohled se přibližoval jeho pronásledovatel Hóbor. Miroslav je ale zkušený závodník. Klidně pokračoval v běhu, nechal soupeře přiblížit a pak několika rychlými kroky proběhl cílem, kde 3 vteřiny za ním vpadl zoufale finišující soupeř. Český šampion tak po 4 druhých místech získává už 12. světové zlato a s ním 15. český mistrovský titul. Byl to pro mě dobrý den a pěkný závod, ale na druhou stranu jsem smutný, protože jsem nestihl stáhnout ztrátu na Miroslava Podborského. Příští rok se samozřejmě musím vrátit. Loni bylo špatné počasí, pršelo celý den. Dneska to bylo lepší, nejhorší byla jízda na kole, ta se mi vůbec nepovedla.
V ženách si pro druhý titul mistryně světa doběhla bez dramatu Hana Švarcová. A toto jsou letošní nejúspěšnější kvadriatlonisté planety. Miroslav Podborský, Péter Hóbor a Steve Clark. Vítěze tradičně dekoruje starosta Sedlčan Jiří Burian. K medailím a odměnám patří ceny sedlčanské výroby, včetně sýrů a nábytku. Dřevěný trůn tradičně patří mistrům světa. Ženám bude královat Hana Švarcová spolu s Němkou Katrin Burovovou a Britkou Ellen Dikeovou. Tak průběh byl asi vcelku jednoznačný, ale musím říct, že v běhu už mi docházely hodně síly, takže taková klasika. Plavání výborný, kajak taky, to se bylo trošku na očekávání. No to kolo už bylo slabší a ten běh už byl takovej z posledních sil, takže jsem ráda, že jsem nemusela nějak finišovat nebo něco, protože jinak by to bylo špatný. Absolutní triumf českých barev dovršila soutěž štafet, kde dominoval Tábor před Duklou Praha a Fast Company Juniors. Tak letos byl pořádán 19. ročník Czech Diamondmana. Já jsem spokojen zejména proto, že závod proběhl bez problémů, všichni závodníci se dostali do cíle zdraví a i celková organizace mě uspokojila, o čem svědčí i ohlasy z řad závodníků a i diváků.